Tak schválně, Minářovo hnutí ponese jméno Lidé pro. Zapojí se i Ondráčka nebo náměstek pražského primátora. A já už jsem tady teda četl tenhle ten článek, nekoukali jsme se ještě na video, na to se chci kouknout, mám pocit, že určitě z toho budou mít jsme pro s jejich 149 odběrateli velkou radost. A máme tady, to, co mě zaujalo nejvíc, je, že součástí mezi poradci hnutí jsou předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost Dana Drábová, či bývalý, což mě tady jako překvapilo, že Drábová je teda součástí, ale koukneme se teda, co nám Minář hezkého řekne. Samozřejmě Mináře všichni známe, byl dříve předsedou spolku Milion chvilek pro demokracii a vystoupil z tohle spolku právě proto, aby vytvořil tady Jsme pro, kdy koukám 2,4 tisíce views, před 5 hodinami, předpokládám, že ve skutečnosti těch slednutí je krapet víc. Koukneme se na to, ne, docela málo. Řadíme se takhle a koukneme se asi na jeho prohlášení a trochu potom pokecáme. Já si teda myslím, že momentálně Minářovi ve své podstatě takhle, já nemám žádný důvod mu politicky věřit, a to nemyslím negativně, myslím to vyloženě na tom, že prostě ano, je organizování těch protestů jako je velká věc a je velká zkušenost, jenom osobně, že si nejsem jistý, jestli skutečně je tam ta znalost, to know-how nebo prostě cokoliv k tomu, aby to dokázali, samozřejmě, proto jsou právě ty poradci, že jo, ty zkušenější lidé, kteří tímhle tím provedou, ale že vlastně v podstatě nevím vlastně nic, jako ve finále, stejně jako nikdo z nás neví nic. To, co samozřejmě si myslím, jako že v největší, co i psal článek, že takováto strana by pravděpodobně mohla vést, nebo takovéto hnutí, by mohlo vést právě k tomu, k oslabení opozice, jestli něco, že jo? Protože to může samozřejmě odblést lidi, kteří volí Piráty, lidi, kteří volí klidně ODS, protože já znám mnoho mladých lidí, kteří volí ODS, ne kvůli tomu, že by nezbytně souhlasili s celým ODSáckým nějakým jako programem obecným, spíš zase volí je jako proti Babišovi, jako strana proti Babišovi, která nejsou Piráti. Takhle bych to řekl. Jo, takže je důležitý, jako že tahle ta strana by měla pak potenciál krást ty voliče, že jo, z mnoha těch jiných. Koukneme teda na to. Den. Zdravím vás z mých rodných Vodňan. Jmenuji se Mikuláš Minář a rád bych společně s vámi podniknul něco velkého. Narodil jsem se v roce 93. Ok, nejsem si úplně jistý. 93? Jsem myslel, že je mladší teda opravdě. Teďka si ho vážím najednou méně, to jo. Do obyčejné, ale úžasné rodiny. Jsem kluk z paneláku. Od malá jsem chodil do skauta. 11 let jsem hrál fotbal. Po tátovi jsem zdědil tah na branku, po mamce lásku k přírodě, po dědovi houževnatost a po pratetě Vlastě Kálalové odvahu. Můj život se už dvakrát výrazně změnil. Poprvé, když jsme si v roce 2017 řekli své ano s ženou mého života. Ok, už v tuhle chvíli teda musím říct, že mi to přijde jako ne úplně směr, který bych já hnal, kdybych oznamoval nové hnutí. Přijde mi, že je to zbytečně draw my life, jo? Jako cool, no, ale je to prostě mě popravdě, přesně jako já zcela upřímně nepotřebuji tolik vědět o něm, mě spíš zajímají jeho ten směr. A jako já věřím, že zbytek toho videa bude o tom směru, ale to, co se mi nelíbí, je, že chtěl bych být hnedka jako hozenej do toho, že jo? Ne hozenej do jeho života. Druhé, když jsme téhož roku s přáteli založili občanské hnutí Milion chvilek pro demokracii, které dvakrát naplnilo Letnou. A po třetí se mění právě teď. I když jsem se tomu dlouho bránil, i když jsme měli s Liduškou úplně jiné životní plány, nešlo předtím utíkat do nekonečna. Nakonec mi došlo, že už mi nestačí kritizovat. Ano, já do té politiky nechtěl. Oh. Ne, jako máte to taky ten pocit, že jo? Já do té politiky nechtěl. Oni mě donutili, to jo. Oh. Už mi nestačí být proti. Došlo mi, že chci být především pro. Možná nám lidi dají šanci, a možná ne. Já chci však celý život prožít s vědomím, že jsem to aspoň zkusil.
Naše země je v krizi. Zasekla se. Přešlapuje na místě. Příčinou je stav naší politiky. I ta je v krizi. Musí přijít něco nového. Svěží vítr. Nový... To je to zase... Já nevím, jestli souhlasím. Jako já souhlasím, že máme určitou politickou krizi, zcela jistě, ale zároveň bych argumentoval, že třeba, jak tady jako svěží vítr, jako tak, když jsem četl ten článek, jsem říkal svěží vítr do plachet Pirátů, jo. Jako, já mám pocit, že když to vezmeme, jo, tak poslední dobou, nebo, že když se obecně koukneme na politiku od těch 90. let, jo, tak jako řekněme si upřímně, ty strany, které byly dřív jako v té ta hlavní linie, že jo, která prostě to táhla víceméně od 90. do 2000 a dál, jo, tak najednou už nejsou relevantní, že přece jenom objevila se tady Topka, jo, která není největší strana, ale jako má prostě svoje voliče. Máme tady prostě ANO, jo, jako hele, nemám nejsem žádný volič ANO, nemám to, ale je to jiný zase směr, jo. Máme tady Piráty, který taky jako totálně narušují jako představu víceméně, co to je pravice, levice. Ano, SPD, tyjo, jako, hele, jako prakticky vymizela tyjo, typická předtím dělnická strana, že jo, která byla dřív tyjo, se Sládkem a tak, jo, my jsme jako, politika, jo, jako já si myslím, že je samozřejmě nutný s tou politikou něco dělat a nemyslím si, jako, že tohle to je ten finální stav, který je ten ideální, jo, ale zároveň si nemyslím, jako, že jsme v nějakým, jako, útlumu tyho dvou politických stran nebo něco takového, jo, jako prostě nevím, americký styl nebo tak. Lidé do politiky. Poctiví a schopní, kteří umí naslouchat. Nestačí nám fňukat, nadávat, kritizovat a sedět na zadku. Chceme to změnit. Zase, můj problém tady s tímhletím je absolutně úžasný, skvělý věci, ale co vlastně říkáš? Jo, jako super, ale jako... Kdybyste vzali tenhle ten scénář, jo, a dosadili tam Babiše, tak to vyjde úplně stejně. Jo, jako máme tady problém, strany jsou zaseklí, takhle je to všechno to, politika je v krizi, já jsem do té krize nechtěl jít, všichni ostatní jenom lžou, my nechceme lidi, kteří jsou neschopní, my chceme schopní lidi, kteří umí naslouchat voličům, jako to je prostě způsob, jakým já, jako ten normální politický talk. Nic jinýho, jako. Což jako není nic špatného, jo. Já neříkám, že to je špatný, jo. Já si nemyslím, že Mynáře to nedělá špatným člověkem, ani náhodou, jo. Jako v žádném případě se nesnažím říct to, jenom je to informačně vohovně. Neříkáme to nic, je to k ničemu v tu chvíli. A koho myslím tím slovem my? Jmenuji se David Ondráčka. Pocházím z Havířova, celý život bojuju proti korupci a rozkládání státu. Jsem pro, aby pravidla platila pro každého a mocný... Ježiši, super, hele, zase, skvělý, ten člověk je úspěšný v tom, co dělá, dosáhl hezkých pozic, tohleto. Jsem proti rozkrádání státu, jsem proti korupci, pro boha, ježiši, kdo vystoupí a řekne, já jsem pro rozkrádání státu a jsem pro korupci. Jo, jakože to zase nic neříkající pozice. Jo, co chci říct je, jestli chtějí něco jako předvíst, nebo jestli by mě chtěli nalákat, tak ať mi ukážou prostě nějaký jako, neříkám jako program, ale minimálně nějaký neobecný směr, ale nějaký jako, jo, ale klidně, jo, kdyby prostě napsali, já jsem pro migraci, jo, tak aspoň jako vím, co ta strana jako v tu chvíli zastává, jo, nebo prostě jsme pro větší integraci do Evropské unie, jsme pro zavedení eura, nebo pro vystoupení, aspoň něco, co mi prostě řekne něco, jako, to je to. Jim bylo vidět pod prsty. Kdykoliv přijedete do Peček, najdete mě na radnici. Žiji v tomhle městě se svými čtyřmi dětmi a skvělým manželem. Jsem pro společnost, ve které se dá skloubit práce i rodina a ve které mají ženy stejné příležitosti jako muži. Kurva. Dobře, teda, kurva, já se omlouvám, ať by se to vyznělo, že mluvím o ní, ne, v žádném případě, ne, ale aspoň tohle byla nějaká pozice, popravdě, to byla první pozice, která byla aspoň nějaká, jako, což ale mimochodem je taky neutrální, jak hovado, jo, chci, aby společnost byla, a zase muži a ženy, to je úplně to samý, akorát aspoň je tam implikovaný nějaký feminismus, což aspoň trochu, jako je, víte, jakože aspoň si řeknete, to je nějaká reakční věc, jako trochu. Před lety jsem zjistil, jak politici v Praze 7 šmelí s obecními byty. Přitom nebylo dost peněz na základní služby pro lidi.
Jsem pro vládu, která hospodaří zodpovědně. Ať už jsem v minulosti pracovala na jakékoliv pozici, od ministerstva zemědělství po Národní bezpečnostní úřad, zabývala jsem se především vzděláváním a propojováním odborníků. Já jsem pomohl na svět několika velkým firmám, měl jsem v životě velký štěstí a teď jsem ve fázi, kdy chci vracet. Jsem proto, aby naše druhá nejšpinavější energetika v Evropě se stala jednou z nejčistějších. Zase, aspoň nějaká pozice v tuhle chvíli, jo? Máme špinavou energetiku, chce to, OK, ekologický směr, dobrý, to už je něco jiného, to už je aspoň jako zase, aspoň nějaká máme pozice. Máme vizi a dáme dohromady kvalitní program pro naši zemi. Dáme dohromady kvalitní program. Pane Minář, já se vám omlouvám velice, ale obávám se, že ten kvalitní program měl být vytvořený a jakože měl být uvedený tady v tomhletom videu a nemá to být prostě příslib tohohleto. Jakože to dají dohromady. Experty i obyčejnými lidmi. Jsem proto, aby se stát nesnažil regulovat život lidí do posledního detailu. Jsem pro moderní český stát, který je založený na strategických pokročilých technologiích. Jsem pro Českou republiku, která je konkurenceschopná. Která si váží lidí, kteří něco vytváří. Jsem pro zemi, která myslí na budoucnost našich dětí. Jsem pro budování důvěryhodných a férově fungujících institucí. Pro fair play hru. Aby si lidé kromě svých... No já se obávám, že dál už to bude víceméně tohleto, že všichni budou akorát mluvit o svých ideálech, který jsou některý trochu političtější než jiný a některý jsou totálně neutrální. Mě teďka jenom zajímá, jaký z toho mají pocit ostatní lidi. Velice špatný nápad, konstatuju, že země v prdeli, OK. I se k tomu dlouho bránil. Yep, evidentně nejsem... Nejsem jedinej, kdo tady vidí tu paralelu. A že to je prostě... Chci, že nedokázal sehnat práci, tak najednou se, že ne, podporu 5% voličů. No, největší zklamání. Mikuláš Tuček tam, a to jsem ho miloval, tam je Mikuláš Tuček a mě nikdo nic neřekne, abych mohl já držkovat taky. Hele, není to ten? To vypadá jak... Ne, to není. Dobře, z náhledovky to vypadá jak Grigar. Jdeme dál. Hele, Mikuláš Tuček, fakt, že jo. Aby dovedl k volbám i lidi, kteří třeba nemají teďka stranu, kterou byste vybrali. Mikuláš, vydržím palce a vím, že má... OK. Počkat, Ludvík. Staňte se jedním z 500 000 lidí, kteří to s námi odstartují. Chceme to nejlepší pro naši zemi. Ne pro... Hele, jako, aby bylo jasný. Aby bylo jasný, jo, já v žádném případě neříkám, že to je nějaká jako špatná věc, špatná strana nebo tak. Já jenom říkám, že tohle video mi řeklo prakticky hovno. Jako, já mám rád některé z těch lidí, kteří tam mají a tak. S některými jsem v otevřeném konfliktu. Ale jako... Ve finále nejsem moc to, nejsem z toho jako nějak hotovej. Jako přijde mi to neutrální, jestli něco. Prostě jako, že kdybych tam hodil nějaký jiný ksicht prostě s nějakým jiným, tak to má úplně tu samou váhu. A říkám, já bych tam prostě mohl plácnout Babiše místo toho a dosadit tam jiný lidi a je to to samý. Je to to samý prostě v tu chvíli. Takže jako necítím to úplně, takhle bych to řekl. Takže to je asi, co já bych tady tomu mohl říct, no, jako, cool, lidé máme nějaká zpráva nakonec? Lidé pro zemi, která prosperuje, ve které se dobře žije a kde se na nikoho nezapomíná. No, cool, asi cool, no, jako, krát vojničem, no, total.